Takže ahoj. Já bych vám všem chtěla říct, že už mi docela dost začínáte srát. Píšete mi, jak neznám koně. Když vám napíšu k něčemu, nějakej fotce pravdu, hned se do mě serete a soudíte mi. A vůbec, znáte mě? Ne. Víte o mě něco? Ne. Tak jděte do prdele. Jo, taky mě docela dosedu takový ty nafiflený nány. Když někdo dá koni přes držku, protože třeba kouše. A oni hned, to je týrání. Nebo když někdo koně jednou zatáhne za hubu, to je týrání. Zpamatujte se lidi, to není týrání. Chcete vědět, co je to týrání? Zadejte si na Google týrání koní. Tam budete mít dost dobrý fotky. Nebo si na YouTube zadejte Jacka koní. Máte tam dost krutý záběry. Takže tam to fakt týrání není. Víte, je mi úplně jedno, že kvůli tomu videu možná mateřidouška skončí. Ale já lidi, který mám fakt ráda, tak s ním asi budu prostě psát pořád a vy ostatní. Tak, víte co? Mám vás v piči.